fajn. Hej! Cukačka. Ano, super. Hej, vy! Evono. Evono. Vizuderu, Davide, vizuderu! Vizuderu! Neregodila. Stehna! Evono, uvolni se a zase, rychlost. Super, uvolním se Pojď, pojď! Ano, cukačka. Zavři nohou. No! Koleno. Ano! Znova. Ano! Zahni tu hlavu. Hej! Hej! To je ono. Všechno louky. Kopej! Jak se hne louky. A hned! Hej! Znova. Nenechal stát. Pojď. A znova. Pojď! Zavři ho pořádně. Hej! Pojď. Sparek! Kolena, zavři ho. Ruce nahoru. Moja. Pojď. Pojď, Davide! Koleno, hej. To bylo ono. Toho bolelo. Pojď, Davide, pojď! Znova, hej. Potřebuješ rychlost. Davide, minuta, dýchej. Ruce nahoru. Pojď! Hej, na levo! To je ono. Hej! Raz, dva, ruce nahoře. Levá nahoře! Hej! Uvolníme, Pojď, začni kombinaci! Zavři louky! Raz, dva, noha! Jedem, Davide, můžeš. Zavírej nohama! Musíš, pojď. Ano. Hej! Znova, posel. Další rukama! 30, Davide, 30. Hej! Pěkně, Davide, nádhera. Závěr, 20, 15. Pojď, Zavěr! Stojí ti. Zašla si do něj rukama! Ruce nahoře, přímky, Davide. Raz, dva, to je ono. Znova. Pojď! Závěr, Davide. Dělej, kousí to! Závěr. Koleno! Závěr, úplně Davide! závěr. Konec zápasu.